Region s datem 7. listopadu je připravený, vítejte u jeho sledování. 4000 sazenic dubu vysadili během jedné soboty dobrovolníci v Zubří. Brigádu uspořádali hasiči ze Starého Zubří, kterým se na akci i další aktivity v lese na Obecníku podařilo sehnat více než 200 000 korun od soukromé firmy. Netradiční brigádu v lese nad městem zorganizovali dobrovolní hasiči ze Starého Zubří. Společně se rozhodli osadit novými stromy svah zasažený kůrovcovou kalamitou. Jsme chtěli něco dělat s kůrovcovou kalamitou, co tady máme. Tak jsme se rozhodli pomoci dotace, co jsme získali od firmy soukromé, vytvořit tady nový turistický cíl, kdy tady chceme vysadit 4000 stromků dneska, tím jsme tady vytvořit posezení pro lidi. To bude sloužit jako turistický přístřešek. Z daru od jednoho z velkých pivovarů byly také zakoupeny sazenice a budou ještě pořízeny i včelí úly, včelstva a další vybavení. O ty se budou starat také někteří z hasičů. Celý projekt kromě zazelenění svahu a boje se suchem podporuje i zpříjemnění pobytu pro toulky přírodou. My jsme tady přišli s dětmi. A přivedlo mě tady to, že tady ta situace, která tady je celkem dost blbá s tím kůrovcem, tak jsem říkal i s dětma, je třeba tady to trošičku taky přidat ruku k dílu, jsou to naše lesy. Tak přišla jsem s oddílem lyžařským a protože se mi líbí tenhle nápad, že můžu pomoct něčím, taky obnovit tu naši planetu Zemi. A hasiči se postarali i o občerstvení těch, kdo přišli na svah lesa v části Obecník mezi Starým a Novým Zubřím pracovat. Pro všechny sázeče je k dispozici polévka po nějakém výkonu. Už se to tady ohřívá za náma. Vařil jeden náš bratr Jindra Cavák, strašně šikovný kuchtík. A na občerstvení je k dispozici vlastně nealko, čaj a určitě nikdo nebude trpět žízní nebo hladem. I tu máme centrálu, takže budeme vařit kafíčko. 4000 mladých buků se v Zubří podařilo vysadit během necelých 7 hodin práce. V průběhu dne tady přišlo pracovat více než 100 dobrovolníků. Budova bývalého T-klubu v Rožnově pod Radhoštěm je po rekonstrukci, která přišla na více než 4 miliony. Otevřeno tady bylo nízkoprahové centrum, ve kterém děti a mládež najdou radu odborníků v nesnázích i program na využití volného času. V Rožnově pod Radhoštěm slavnostně otevřeli nízkoprahové centrum pro děti a mládež. V budově na ulici Zemědělská, kde dříve sídlil T-klub a která prošla rekonstrukcí, zahájilo provoz zařízení Nízkoprah Triumf. A je to zařízení pro děti od 10 do 26 let, s tím, že tady můžou trávit volný čas, ale můžou tady najít i podporu a nějaké doprovázení v nějakých těžkých životních situacích. Můžou se tady ptát na, nebo dovídat se různé věci o tom, jak žít vztahy, jak nepropadnout závislosti, jak žít jako smysluplný a kvalitní život. Mladí návštěvníci tady budou moci přijít trávit volný čas třeba u stolního fotbalu, poslechu muziky nebo v kosmetickém koutku. To, aby to vůbec přišli, tak oni musí mít tu motivaci. A těžko jako najdete nějaké 12-leté, 13-leté, 15-leté, 17-leté dítě, které tady jde vyhledat pomoc sociálního pracovníka. Ono tady fakt přijde proto, že venku je zima, nebo je tam zrovna nemá co dělat, nebo nemá peníze na to, aby si zaplatil nějakou aktivitu. Doma ho nic moc dobrého nečeká, jsou tam třeba malé prostory, hodně sourozenců, nebo rodiče, kteří jsou sami třeba závislí a nemají jako zájem o to dítě. Těm, kteří přijdou, budou pomoc a rady nabízet odborníci. Samozřejmě budeme mít nějaké doučování, kdyby někdo potřeboval, no měl problémy ve škole, tak ať ho vlastně něco přiučíme. Určitě budeme konat i sociální práci, takže s ním budeme řešit různé nějaké jeho špatné životní třeba období nebo nějaké problémy v rodině, ve škole. Dá se říct, čímkoliv takhle přijde, no. Tak se s ním budeme snažit vždycky nějak pomoct. Podobné zařízení funguje například ve Valašském Meziříčí. Ročně jej navštěvuje zhruba 60 dětí a mladých. Docházet tady mohou kdykoliv, nepravidelně a dobrovolně. Dneska je to takový ten hurá den. Opravdu hurá, protože se ukončuje dlouholetá práce na tom, aby jsme zřídili Nízkoprahové centrum pro děti a mládež. Já chci moc poděkovat za spolupráci všem kolegům z úřadu, kteří na tom mají kus práce. Chci poděkovat Zlínskému kraji za podporu dlouhodobou do budoucna pro tohle zařízení a taky Charitě Valašské Meziříčí, která ty prostory připravila a bude to provozovat.
V této budově bude hlavní službou nízkoprahové centrum pro děti a mládež a bude také využita momentálně pro další dvě služby, zázemí pro terénní službu Charity a také tady pondělí, středa a pátek bude služba auxilia pro děti s těžším nebo středním mentálním postižením. Za rekonstrukci budovy dalo město téměř 4,5 milionu korun. Z toho 95% způsobilých výdajů pokryla dotace z integrovaného regionálního operačního programu. Provoz bude financován krajem a penězi z rozpočtu mikroregionu Rožnovsko. Radnici Frenštátu pod Radhoštěm zajímá, jestli jsou lidé spokojeni s tím, jak je město informuje. Občané mohou do konce listopadu odpovídat na 10 otázek v anketě, a to buď písemně nebo na internetu. Jste spokojeni s tím, jak vás město informuje? I na to se ptá radnice Frenštátu pod Radhoštěm v nové anketě. Připraveno je 10 dotazů ke stávajícím i budoucím možným komunikačním a informačním kanálům, které město využívá. Je tam prostor i pro případné podněty a návrhy. Cílem je do budoucna pak nastavit komunikaci města tak, aby ještě lépe vyhovovala potřebám občanů a zároveň nebyly množstvím informací zbytečně přehlcování. Město zajímá například, jestli mají Frenštáčané i turisté raději informace v tištěné podobě, například ve zpravodaji, nebo hledají potřebné údaje a zajímavosti spíše na internetu. Zájemci mohou dotazník vyplnit na webových stránkách města, v papírové podobě je pak umístěn na recepci úřadu, kde je také umístěn box, kde mohou vyplněné dotazníky odevzdávat. No a registrovaní uživatelé komunikační platformy Mobilní rozhlas obdrží dotazníky přímo do svých e-mailových schránek. Radnice se také ptá, jestli by město mělo zřídit svůj facebookový profil a být aktivní i na jiných sociálních sítích. Chtěli bychom poděkovat občanům města, kteří se do ankety zapojí, protože jejich názory a podněty jsou pro nás cennou zpětnou vazbou. Jejich odpovědi a návrhy nám v budoucnu pomohou nasměrovat komunikaci tak, aby co nejlépe vyhovovala potřebám nejenom občanů, ale také návštěvníkům našeho města. Dotazník mohou lidé vyplňovat až do 29. listopadu. Rožnov pod Radhoštěm si už od září připomíná rok 1989 a výročí sametové revoluce. Například sérií přednášek. V knihovně Valašského muzea v přírodě mluvil student historie Matouš Turza o tom, jak Rožnov sledovala státní bezpečnost a k podkladům své práce použil i dosud neprozkoumané materiály z archivů. Na celé přípravě připomenutí 17. listopadu jsme od začátku spolupracovali s Valašským muzeem v přírodě, které se největší měrou podílelo na financování výzkumu právě v archivech. Největší práce tam odvedl Matouš Turza. A my z těch materiálů potom ještě v příštím roce plánujeme dát dohromady malý tisk, což by se nám velice líbilo, pokud bychom stihli zase jako nějaké dokončení tady této práce. Ve třetí etáži bude v úterý 12. listopadu o listopadu, demokracii, hodnotách a současném světě mluvit sociolog a politik Ivan Gabal. Těsně před 17. listopadem se pak v ulicích objeví panely s fotografiemi, dobovými články z novin a texty připomínající dění v Rožnově před 30 lety. Jedním z míst, kde se objeví připomínky sametové revoluce, bude trafačka přilehlé informační cedule. Nebude to ale místo jediné, po Rožnově se takových připomínek objeví víc a také tady bude vystavená výstava Postbela, která připomíná po celé republice historické události v letošním roce, tedy samozřejmě samet. A městem projde i průvod připomínající události v Rožnově během sametové revoluce. Stává se pomalu tradicí, že se scházíme 17. listopadu v 17.11. Tuto akci pořádá Městská knihovna a spolek Fujare. Scházíme se u svatého Jana Nepomuckého, což je jedna z těch barokních soch na náměstí. A potom následuje nějaký veselý průvod městem, většinou zakončený nějakou projekcí. Průvod se tentokrát vydá místy, kterými v roce 1989 procházeli účastníci demonstrací proti vládě komunistického režimu. Přes ulici Nádražní a křižovatku u Rosavy k bývalé Tesle, kde se demonstrovalo například během generální stávky. V klubu Vrátnice se pak budou promítat filmy natočené v době, kdy Rožnované demonstrovali za svobodu a demokracii. Kulturní kalendář Frenštátu pod Radhoštěm slibuje nabitý listopad. 4 výstavy výtvarných prací, předmartinské odpoledne i martinský trh a na závěr měsíce i rozsvícení vánočního stromu.
Listopadový kulturní program ve Frenštátě pod Radhoštěm nabízí i několik výtvarných výstav. V listopadu můžete ve Frenštátě navštívit hned několik výstav. V kině až do konce listopadu můžete obdivovat obrazy vytvořené technikou pískování. Vize snu a skutečnosti je výstava obrazů paní Elišky Reskové, která je instalována v prostorách knihovny až do konce prosince. 26. listopadu v 15 hodin ve foaje Domu kultury slavnostně otevřeme tradiční výstavu dětských prací s názvem Vánoční variace. Všechny tyto tři výstavy jsou a budou k vidění zdarma. A od čtvrtku 14. listopadu budou v síni Albína Poláška k vidění díla malíře a grafika Pavla Strnadla. Od čtvrtku 7. do neděle 10. listopadu bude ve Frenštátském kině probíhat už 17. ročník Mezinárodního festivalu outdoorových filmů. Čekají nás 4 dny plné adrenalinu, sportu, dokumentů a cestování. Programové bloky začínají vždy v 17 a v 19.30 hodin. Vstupenky budou k zakoupení přímo na místě. Veselá pohádka o křišťálovém srdci, plná vtipných situací, převleků, písniček, bohatých kostýmů, scény a rekvizit, pohádka o dvou sestrách, dobrosrdečné a milé Alžbětce a chamtivé Agátě je připravena na neděli 10. listopadu v malém sále Frenštátského domu kultury. Hrajeme hned dvakrát, a to ve 13.30 a 15.30 hodin. A město znovu ožije jednou z největších událostí roku. Již tradiční předmartinské odpoledne proběhne v pátek 15. listopadu od 12 do 23 hodin na Frenštátském náměstí. No a na programu je nejen soutěž o nejlepší vařenku, ale bude také připraven pestrý hudební program. V sobotu pak na tradiční trh pojmenovaný po patronovi města přijede na bílém koni svatý Martin se svou družinou. Adventní slezský rynek a rozsvícení vánočního stromu je naplánováno na 29. listopadu v pátek na Frenštátském náměstí. Během odpoledního programu vystoupí už tradičně děti z frenštátských škol, připravené budou taky hrátky s čerty a pro děti mikulášský dáreček. Vánoční strom se pak rozsvítí přesně v 17 hodin. Starší dorost házenkářů Rožnova vybojoval druhé vítězství v letošním ročníku první ligy. Doma porazil Karvinou o 8 gólů 37-29. Baník Karviná byl soupeřem staršího dorostu házenkářů Rožnova v 6. kole první ligy. Začátek zápasu byl hodně vyrovnaný. Hned v úvodní minutě se domácí sedmičkou Šustáčka ujali vedení. Hosté však v zápětí dokázali otočit skóre. Na jejich góly znovu odpověděl nejlepší exekutor sedmiček v první lize Šustáček. Po vydařeném brejku Ulricha získal Rožnov poprvé mírný náskok a od 10. minuty jej začal zvyšovat. Nejprve se prosadil domácí kanonýr Krupa, který dal v zápase nejvíc rožnovských gólů. Na 7-5 upravil stav utkání Jurajda. Pak přišel další rychlý protiútok, který zakončil Šustáček. Po dvou povedených sedmičkách Michálka vedli domácí dorostenci v 15. minutě už 11-6. Karviná se nevzdávala, jenže její útoky většinou končily na rozchytaném golmanovi Rožnova Mikulenkovi. Na začátku 20. minuty vedli domácí po další brance Šustáčka o 7 gólů 15-8. Tento první poločas pak i díky gólu Cabáka v jeho závěru vyhráli 21-13. Také ve druhé půli pokračovali ve spanilé jízdě a nakonec porazili Karvinou hladce 37-29. Pro dnešek je to vše. U nového regionu se potkáme v úterý. Hezký den a naviděnou.